Já jsem si právě myslel. V tom samém místě jsem měl dneska jaký, jako trošku krizi. Já jsem tam, ono to strašně tě chytne, ten no, ne, to je níž, jo. No. Dneska děti vzmou, zaber! A už se tam dva prdli! Bacha! Tady třeba věc pokud, asi věc. Jo. Hezky, Valdo, vole! Hezky! Ještě nahoru! Nahoru, zaber! Hop, hop, hop! Jeď! Dopředu! Zatahni zpět! Zahni. Jeď, krajinko. Zatáhni břicho, vole. Krajinka, jedem. Jeď a pak si dej hladinku místo krajinky. Dělej, zaber. 46 ti je na zádek. Žáhni si pro tu vodu trochu. Já. On se nevyndává vůbec. To není nějaká rozhodně. Tak ho vyndáme. Já si dělám návodek, ale někde na turistické výhodě, tak jsme chtěli. Kde si vete, že jsem přijel. Včera, dnes. Zítra bych. Tendo, pojeď, pojeď!